PS výlet. Pátá epizoda. Jak už jsem řekla. Tak já tě aspoň zvednu. Znoslenko, promluv. Ach jo. Jdu do vagónu. Potřebuji vytřepat deku. Ne, ty. Jsi v pořádku. Zámí to tebe nějaký kamení, promiň. Tak promiň. Já tady budu ležet u tebe. Ne, že bych tě miloval, ale jsem moje kámoška. Já zkusím se hned nakupovat. Jo, vyklepávám deko. Počkej, já mám nápad. Vždyť znám jednu doktorku, která se jmenuje Doky. To je přece ta žlutá králičce. Jdu za ní. Když letěla. Tady se má být. Když tam došla. Tady by to někde vážně mělo být. Tady. Dobrý den, doktorko Doky. Mohla byste jít prosím za mnou a vzít si nějaký potřeby? Ano, tady. Tak pojďte. Když tam došli, je celá zaprášená, já vím, no. A já jsem stejně světlá. Hej, kdo to pořád dělá? Vyklepávám deku. Jsi vážně blbá. Honem, doktorko, pomoct jí. Ano, udělám, co budu moct. Když tam došli, tady bys se měla prohlídat. Když tak děkuji. Dobře, když se to čekáme. Jak se mi dostat? No, já jsem letěla a potom 8 hodin. Mamku, pojďte sem. Ano, jdu. Bude v pořádku. Jen musí pořád ležet a hlavně nelítat tím křídem. Ale letení je nejdůležitější, jako moje. Ale chvilku by neměla lítat. Aby se jí to křídlo zahojilo a bylo zase a takže by měla zůstat týden tady? Ne, to ne, ale ať, no jestli nebude něco dělat doma, tak by mohla klidně být doma, ale nesmí. Ale tam bude dělat skoro všechno. To právě, že nesmí. Já tam půjdu. Když chce, tak já ji tam dovedu. Vážně? Dobře, tak. Když došli domů, tady by měla zůstat v tomhle autu. Já ji tady ještě položím na chvilku. Hej, Pepper! Zajímalo by tě, co se teď stalo s tvou nejlepší kámoškou? Tuc, to není moje nejlepší kámoška. Tak prostě s tvojí kámoškou. To není moje kámoška. Co to teda tvoje je? Hovno. No. Tak tady bychom to zase ukončili, možná bude i pád. 6. díl a to bude už možná konec. Jestli jste zvědaví, co se zmrzlinkou dopadne, jestli už nebude nikdo létat, Tak uvidíte. takže ahoj. Naschle.